Příbarevná. Chybí kruníř, teda když už jsme u těch želviček, to je jenom takový drobný detail. Jaj, rozčílila se. No, to no, je protivná napsa. Co by se dalo říct třeba o její povaze? No, ona je taková až hodně mazlivá. Mm-hmm. Když k nám přijde někdo na návštěvu, tak okamžitě skáče na záda takhle. Mm-hmm. To je její radost. Co by dělat u mě, když si ji vezmu? Je to strašný zbrkloun takový. Takže zdrhne. No. Zdrhneš, no, utečeš. Ne, vezme vám za krk, ne. Fakt, jo. Je! Dobrý, udělala si tady takový multi-multi koloto. No dobrý, úžasný. Takže to je tady ta kočička. Já si myslím, že co se týká těch rarit, doufám, že jsi mě snědla mikrofon. Teďka dělá takový zvláštní posazení. Jako... No. Joyce, pojď sem. Joyce. Jo, ahoj, ty zase jdeš na ten krk. Když se to... Ty jsi dobrá. No, přátelé, já si myslím, že je vidět, že teda v dnešním díle si to hodně o kočičkách řekneme asi. Tak, ano. Poslední ukázka. A teď už vás chci pozvat na dalšího hosta, a dříve než tak uděláme, vám dámy poděkujeme, neodcházejte, buďte tady s náma. Buďte tady s náma a já se budu těšit, že se o vašich kočičkách, o těchto raritách, v našich miláčcích dozvíme ještě hodně zajímavého. Chtěla jsem jenom říct, toto je povaha turecké kočky.